Já vás zdravím, moji milí žáci, a chci vám teďka ukázat, jak na konzultace. Konzultace je vlastně takové setkání vás se mnou, kdy se potkáváme, ale jenom soukromně, to znamená já s vámi jednotlivě. Vy mi můžete vlastně zavolat buď pomocí videohovoru anebo normálního hovoru v tomhle prostředí Google a prodiskutovat se mnou to, co vám nejde, nebo s čím máte třeba problémy, co se týká matematiky, nebo pokud si chcete třeba jenom povykládat, tak můžeme taky klidně. Jak se to dělá, vám teďka ukážu. Jsem přihlášena jako Karel Tajný opět. Tady v aplikacích si najdu jednoduše aplikaci, která se jmenuje Hangouts. Už známe chat, kde si spolu píšeme, už známe Meet, kde budeme mít vlastně setkání online ve více lidech, a na jednoduché videohovory je nejjednodušší Hangouts. Je to taková zelená ikona zase s takovými uvozovkami. Když to otevřu, přivítá mě to jako Karla a ptá se mě to, co budu chtít udělat. Nejjednodušší způsob, jak založit videohovor, je kliknout na novou konverzaci. Přidám si někoho, komu chci volat, já si tam zapíšu sebe, najdu si můj účet, kliknu, objeví se mi okno, ve kterém je vidět, že je to hovor, který bude se mnou. Můžeme si samozřejmě něco psát pomocí tady toho řádku, ale hlavní je, že si můžeme i telefonovat a pořádat videohovory. Takže videohovor funguje takto, kliknu jenom na kamerku a objeví se Karel, protože ho to snímá samozřejmě. Uvidíte nebo uslyšíte zvuk, to znamená, že je to zvuk jako hovoru. Já ho přijmu na druhém počítači. Jakmile ho přijmu, obrazovka se změní. Vy uvidíte sami sebe tady vpravo dole v okně. Karle, seš pěkný. A tady uvidíte mě, jak budu vysílat. Teďka tam je samozřejmě fotka, protože na druhém počítači nemám zaplou kameru. Jo? Tak, doufám, že je to pro vás jednoduché. Můžeme samozřejmě kameru vypínat, můžeme kameru zapínat, můžeme si volat jenom pomocí mikrofonu. Když budeme chtít ten hovor ukončit, klikneme na červený telefonek. A jsme zpátky v prostředí Hangouts. Ideální by bylo, kdybyste vyzkoušeli někomu zavolat pomocí videohovoru ještě předtím, než se spojíte se mnou. Tím, že založíte novou konverzaci, můžete volat komukoliv z naší školy. Můžu si vybrat kohokoliv, kdo je od 5. do 9. třídy, i kohokoliv z učitelů. Podmínkou je jenom to, aby ten člověk byl vlastně online, měl by mít zapnutý Hangouts nebo stáhnutou aplikaci na telefonu, aby mu to začalo zvonit, protože jinak to neuvidí, že jste mu volali. Doufám, že jste tomu rozuměli, kdyby ne, tak se ozvěte.